Tak od 1.2. Praha 7 se zapojuje do toho modernějšího systému zón placeného stání v rámci celé Prahy. Jsme vlastně poslední městskou částí společně s částí Prahy 3, která do toho systému vstupuje. Je to díky tomu, že jsme měli smlouvu na 10 let právě od roku 2008. Ta změna v ulicích, ta už tady viditelná již není, protože jsou nainstalovány nové značky. Nově máme pouze 3 barvy v ulicích. Máme modrou, oranžovou a fialovou. Modrá a fialová to jsou barvy, které umožňují rezidentům parkovat 24 hodin. S tím, že v té fialové je možné pro nerezidenty parkovat delší dobu. A v té modré je také možnost parkovat pro nerezidenty, ale pouze kratší dobu a za vyšší tarif. To znamená, že se splnil ten dlouho požadovaný požadavek některých, aby v těch modrých zónách přes den, kdy je tam volno, v některých ulicích mohli parkovat i nerezidenti. Vedete k tomu, že tam někdo případně může zaparkovat a zaplatí do toho systému nějakou korunu navíc. Také nově odpadá nutnost mít karty za okny. V autech ten systém bude už nově elektronický a v Prahu 7 bude projíždět auto firmy Eltoro, které bude načítat registrační značky a bude vlastně provádět tu kontrolu na místo hlídek městské policie. Městská policie na to neměla kapacitu pokrýt celou zónu Prahy 7 a myslím si, že městská policie se má věnovat jiným věcem, než je koukání na registrační značky. Že městská policie samozřejmě nadále bude hlídat Prahu 7, ale bude mít kapacitu se více zaměřovat na veřejný pořádek, na dodržování toho, že se uklízejí psí exkrementy a podobné věci. Takže běžný rezidenci žádné zásadní změny nevšimné. Na drtivé většině míst jsme potvrdili stávající stav, někde došlo k lokálním úpravám, spíše došlo k celkovému snížení objemu té oranžové zóny, že jsme ji někde nahradili právě tou fialovou zónou a jsou dokonce ulice, kde se nám podařilo najít úplně nová parkovací místa, jako je ulice Nábřeží kapitána Jaroše, případně ulice Vrbenského. A podařilo se i zlegalizovat parkování v ulici za elektrárnou v zadní části Stromovky, kde především v letních měsících to sloužilo jako odkládací parkoviště pro návštěvníky zoologické zahrady, tak teď tam to parkování bude aspoň nějakým způsobem organizované.